přátelé, včera byla taková krásná slunečná neděle. My si takhle ležíme s chlapama na pláži. Teď tam kolem nás jezdí ty skútry a my si tak říkáme, ty vole, na tom bych se chtěl jednou projet. A já říkám, ne, to bych chtěl jednou mět. Přímo jakoby, nechci nějaký obyčejný skútr, prostě nějaký takový ten autobus brutální pro dva lidi, ale chci takový ten sportovní maličkej, jak tam vyklopíte ty řídítka a prostě stoupnete na to a děláte salta přes vlny a tak, že? No, už jsem se na to někdy díval na baze, že to stojí nějakých těch 200 a říkal jsem si, že bych to prostě za těch 200 koupil, pojezdil a zase na podzim prodal, že? Třeba za stejnou cenu. Že bych třeba na tom ani nějak neprodělal. A šel jsem na bazoš a začal jsem se dívat, jaká je nabídka teď, jo? A teď jsem viděl 170, 160, 140. Kámoš říkal, ještě chvíli hledej a bude tam za 50. No a bum ho, Slovensko, Trnava, 47 tisíc korun, nepojízdnej nějaký tady ten skútr bez papíru, jo, což vlastně pravděpodobně, asi dobře chápu, tak je to úplně k ničemu pro normální lidi, protože vy k tomu potřebujete ty papíry, že abyste mohli s tím jezdit. Ale pro mě je to úplně ideálka. Takže jsme se teďka zbalili a vyrážíme. Tak. Teď to ještě musíme cestou někde směnit za eura. Ne, to je hlavní tah, vole. Jo, to je hlavní tah, tady nepojdeš pěšky, pičo, a tady ne, nepojdeš. Fakt? Jo, stopu. Tam, ne. Je to pěšky, vole. To ty mě tady natáhla. Tady je restaurace, kámo. To je, vole. To je drive? Není to ona? Dokonce? No, tady stojí snad tašku a směníte. To je jaký backslag, když bychom to měli třeba levnější ten kus. Jo, ale musíš se snažit. Jak jsou takový ti... Co dělám pro dělá? Pochyby na sluchátko. Bába už ho vyžene. Babe, srovnejte si ho. Děkujeme. Dívej. Tohle je prej hlavní tah na Slovensko. Jo? Toto, no. Máme to ještě 98 km a táhne nás to tudyma. Jako už jsme u hranic, už jsme blízko Slovenska, takže bych se moc nedivil. Co jste věděli, že Slovensko ještě do 60. let nebylo vůbec mapovaný? Dobrá zpráva. Za pár let tady povede silnice. Tak na tribune. Tak hen tuto. Doprava. Doprava ty koně. Taká skovaná odbočka. To je ona? Taká. Hen tu doprava. Koně. Čo si taky? Takže chlapi. To je on, mazlík. Zjistili jsme, že to je trošku větší, než jsem si představoval. Ty backflipy na to nevím, jak budu dělat. Museli jsme dokonce i bočícu zadní oddělat. Ale mezi náma, s těma klíčema, že? Papíry od toho nemá, ty se ztratili. Klíče byly, ale ztratili se. Je to trošku podezřelý, že? A co mi to je? Myslím, že se taky někomu ztratil ten skútr, víš co? No. Já jsem přemýšlel, jak to udělat. Jestli přijet až večer, to maminka nevidí, anebo přijet zavčasu a oznámit jí to včas, aby zase pak potom mohla usnout, aby to v klidu rozdechala. Nakonec to dopadlo teda takhle, no, že jsme přijeli už za světla. Tak to jdu nějak opatrně oznámit doma. A roži, dívejte tady na toho mazlíka. Jo. Dvouválec, 650, dvoutakt. No. Zkusíme asi, jestli dává jiskru. Prvé, vůbec. Tak jiskru to hází, ale jakou slaboučkou jaksi. Co se týče komprese, tak ta je taky dobrá. Od oka. Takže, jakože by to bylo přidřený, to si nemyslím. Nebo zadřený. Takže... Nevím, asi tam třeba nepůjde benzín, ne? Nebo něco? A tam určitě to budou zalepeny trysky v karburátoru, to je jasný. Když to stálo nějakou dobu delší. Chlapi, takže tady bude podle mě úplně jiný problém, jo? A podívejme se, jak to tady funguje. Tohle je kohoutek, do toho vedou tři špagáty, respektive dva do toho vedou, tady z nádrže. A jeden jde do karburátoru, tady. To znamená, že tady tudma to jakoby má sát z té nádrže. Jak to ale může sát z nádrže? K tomu zřejmě bude fungovat tato věcička. Tato hadička, která vede
sem. Jo. Nevím, jestli to se nebo tlačí. Možná to tlačí, že to vyrábí prostě nějak tlak. Ale nevím jak. No to je víceméně jedno. Každopádně tahle věc jde sem a ústí tady. Jo? Takže to vyrábí buď tlak nebo podtlak. No a tady jsem zjistil, že je prasklý tenhle kroužek, takže to žádný tlak ani podtlak vyrábět nemůže. Takže výměnou tady toho kroužku bych zřejmě začal. Takže sundal jsem tady karbec. Tady je nějaká věcička, která nevím na co je, ale je zaslepená. Tady z této strany se leze ke tryskám. Trysky byly obě dvě čistý, hezky. A membrána taky vypadá funkčně docela. Takže to složíme zpátky, pravděpodobně bude problém jenom v té podavací věci. A tady dokonce vidím, že je napsaný return na téhle hadici. Jo, takže ono to, jakoby tady dole, to saje přes tu pumpu, saje to přes ten ventil, v kterým si vybereme, jestli to bude, půjde z rezervy, anebo, nebo jako z normální. A pak tady je teda return, ta zpátečka, která tudy to šplichá zpátky. Jo, a tady toto, tahle hadica je tam proto, aby to do nádrže dostávalo vzduch. Tady tahle hadice vlastně vede sem, jenom tady úplně někam prostě tak je hožená, aby to sálo vzduch. A tady tohle, kdyby to náhodou nasálo vodu, ať ta voda zůstane zde. Ať se nedostane k benzínu. Jednoduchý. Chytře to mají vymyšlený hoši. Kápem trochu. Čekej. Dobrý, ne? No. Tak, to je pěkně trefený. No. Ty vole, to pojezd. Takže tady jsme koupili nový kroužek ve vodařských potřebách. Čekaj, ne, takhle. Jdem? No. Takže pojď na to. Tak to bude. Ty to pojede. To je pěkně do toček. Ty by čo viděl z toho. Posaď ho důle. Co? Ještě bych... Ještě kousek, ještě bych mě... Tak dobrý, už nebezpečně, aby to tady nehrabalo. Jo, že? Aby jsme ještě hledali vod tak nějaký. Co jsi čekal, ty piče, když stojí zatím? Mu to ostříklo malýho hned na začátku. Co je to problém, Nis? Hmm.
Mám to ještě točit? Jasně, musím mu dát, ne, ať to jede, dívej. No. Ty se do toho, kámo. Co říkal? Čum tak jedu, vole. Dobrý, dívej, dívej. Dívej, jak se to užívá. A jo, za chvilu, kámo, bude lítat pílu, jak víc. Na to, jak to je vratký. Díkaj, bych mu dával kotel. Jsem, jak jsem ty vole, takhle se zajíždějou ty skutry, víš co? To je po generálce, to musíš jenom tak lechtat, víš co? A je tam. Yeah. Ale drží. Drží ho. Nepustilo. Jo, tam máváš, vole, troubo. Ty vole. Co? Co? A jo? Hej, ukázat prčku. Jde dveř, kámo. A jo, jak plave. Normálně to natáhně a pokračuji v jazdě. Pojďme dát. Kámo, pojďme dát.